tak na Bohemku jsme se připravovali celý týden, jelikož jsme věděli, že hřiště úplně nebude ideálním stavu, jelikož tady hrajou dva manšafty a už předchozí záběry, jak jsme viděli, tak hřiště úplně nebylo v ideálním stavu, což se i potvrdilo, že během postupem toho zápasu vlastně to hřiště už se demolovalo víc a víc, že to pro kombinační hru úplně nebylo ideální, ale řekli jsme si, s jakým cílem do toho jít a to se nám dařilo plnit. A což pro nás je důležité, že jsme vyhrali 2-0 a udrželi vlastně druhou nulu vzadu po druhé v řadě. A vypracovali jsme si šance nějaké, kde jsme si dali dva goly, tak za to jsme určitě šťastní. Chlapi, dneska na Bohemce nic moc, první poločas, ale vám, že druhý už to bude lepší, 3 body, musíme dát Kuzma na gola, sadili jsme nějaké prachy, tak vyhrajeme. Chlapi na Ukrajině, držte se. První poločas vlastně skončil 0-0 a v kabině jsme si říkali, že musíme být hlavně kompaktní v defenzivě a držet ten výsledek, že šance si určitě vypracujeme. A což se nám vlastně povedlo, že když jsme byli kompaktní vzadu už vlastně minulý zápas Olomouci, jsme byli v této situaci taky, že jsme si říkali, že je důležité mít tu nulu vzadu a že šance přijdou a vypracujeme si je a podaří se nám gol, což se také potvrdilo na tom hřišti, když jsme skorovali na 1-0 a potom jsme přidali pojišťující gol na 2-0. Samozřejmě jsme rádi, že už je možnost nějaké kapacity lidí na tom stadioně, jelikož se hraje člověku úplně jinak a Baník, za Baníkem ti fanouci jezdí všude po celé republice a vlastně tam byl plný sektor a na druhé straně na tribuně další byli taky fanoušci, takže jsme to slyšeli ze všech stran a děkujeme jim za podporu a doufáme, že to tak půjde dál, že jim budeme přinášet výsledkově radost. Příští týden vlastně v sobotu v 6 hodin nás čeká Liberec a znova budeme potřebovat podporu fanoušků. Všichni cítíme, v jaké situaci jsme a kde se nacházíme v tabulce, a takže pojďme všichni přijít na Liberec a společně to dotáhnout zase do vítězného konce.